Ta výstava by se dala rozdělit do dvou částí. Jedna je se skládá tady z těch přípravných kreseb figur životní velikosti. A ta druhá část je představení ukázky doktorátu, který jsem dělal na Akademii výtvarných umění. Ale mě prostě figura fascinovala a zjišťoval jsem, že mám problémy prostě s některýma partiema, jako je předloktí, jako je stehno, jako jsou záda, jako je břicho. A že jenom to vizuální pozorování mě prostě nestačilo. Když vidíte modelku poleženou na bok, sice všichni budeme nad tím říkat, že to je krásný, ale když neznáte konstrukci pánve, teoreticky a prakticky, znamená, že umíte nakreslit, tak je nikdy nenakreslíte dobře. Další věc, kterou jsem se tam uvědomil přímo na ty pitevně, že to lidské tělo je natolik složitý, že bez toho, aniž bych se naučil tu anatomii, teoreticky, aspoň tu plastickou, to znamená kosti a svaly, tak nebudu schopen se v tom bez orientovat. A pak jsem se začal na to lidské tělo dívat trošku jináčím pohledem, jako na dílo, na umělecké dílo. Tak se dívám na lidské tělo. Přišla i paní Baťová, jak mi byla představená, a že přišel nejen pan statutární zástupce rektora, přišel pan rektor, tak to bylo nesmírně příjemné a bylo to známka toho, že on tu nebyl poprvé a když už přišel po několikáté naší akci, že si toho váží a že ví, že děláme dobré věci a že je to pozitivní prvek, který v tom Zlíně asi chyběl.